Já myslím, že když je člověk takhle zavřený, tak si právě poprvé pořádně uvědomí, o čem ten život opravdu je. Že prostě pořádně jdeš do sebe a cítíš konečně tu přítomnost. Tak já si myslím, že od té doby, co jsme tady takhle spolu zavřený, tak nám to klape čím dál tím víc a pořád si máme co říct. Hele, mě to vůbec nesere, jo? Já si tady pěkně zacvičím, mám tu pohodu, můžu si kdy chcu, jak chcu a makám na sobě, že jo? Nezahálím. Je potřeba najít, využít správně ten daný čas. Tady máme nějaký maso, kterýmu se dostanu asi až na jaře. Tomáš mi se vším strašně moc pomáhá. A samozřejmě, když můžeme, tak se snažíme pomáhat i ostatním. Já to sleduju prostě už 4 týdny. Jo, mám to nafocený prostě, jo. Ti lidi prostě bez roušek, jo. Třeba tady Jarda, jo. Ten, toho bych mohl fotit každý den, jo. A zase nedodržuje nic prostě. Já si myslím, že to lidi obecně berou moc tragicky tu karanténu. Není vůbec jakoby žádný problém mít dobrý jídlo, kontakt s přáteli. Akorát to není naživo, no. Tak se sklidníš, že jo, užiješ si chvilku doma a není to vůbec žádná tragédie. Tak právě teď šiju šikmý proužek, protože gumiček je nedostatek. Taková pohoda. Nic složitého, žádná velká věda. Prostě ne, nedají se říct, no. To teda trošku zdokumentuju, že jo? No. To fakt se nedá jako tady tohle z toho. Já se teda jako omlouvám. No, vy se furt omlouváte, pokaždý, když tady přijdu. Lidi u nás v baráku nemají pochopení, no. Říkám, vůbec si ho nevšimejte, jako. Jenom chlastat bych chtěl, nic jiného, jako. Podívej se, jak to máš zase křivě. Vždyť jsem ti ukazovala několikrát, že ten šéf rovnej má být takhle. Je něco, co ty neposereš? Jseš ty schopný udělat něco, aniž bys to úplně ty vole, zase bez roušky. Ty ty svíňo! Nemůžeš si to nasadit někdy aspoň? Tady se vlastně, jo? Jo, na stejnou adresu zase. Lidi, buďte ohleduplní, noste roušky, buďte doma. Já si myslím, že odteď to náš vztah jenom posílí. Když budeme všichni k sobě ohleduplní, tím spíš se tohle vyřeší. Společně to zvládneme.